4, už tam bere, no. Ty piče. Defus. Já to defuzuju, kámo. Dělej. Ty pičo. Jo, ty jsi to stihl, kámo. Ale úplně na kousíček, tak to je nice, ty vole. Tak to je hodně nice. Tak to je příjemná, jakoby, no. Počkej, ale líbí to, kámo, nebo já to líbí. Máme menu, no.